si živě. Čau holky. Já jedu právě z boxu domů. A uvidíte ve storičkách, které jsou teď zadaný. Takovej můj nový komplítek. Domluvila jsem se s firmou, kterou zatím ještě nebudu jmenovat. A udělali jsme dvoje legíny a dva vršky. To je naprosto super. Hrozně dobře se tam cvičí. Dneska jsem to právě šla potestovat. Tak doufám, že se vám to taky bude líbit. A jelikož jsem boxovala a chtěla jsem na tom video být jako drsná, tak mám tyhle dvě čáry. A nevzala jsem si nic na oblíčení, takže jsem si chtěla si koupit boty. Asi nemůžu. To nevadí. Co vy? Jak je? Co smutek úzkosti? Jinak babička moje má dneska 98 let. 7? 8? 98. Takže já jí půjdu za chvilku s Krišpínem popřát. Ale živák dělat nebudem. Toť vše. Tak jo, tak všichni tě zdravěj. Ornella tě zdraví. Myslíš, Ornello, já už tě musím zavolat do prdele, to jsem chtěla dneska udělat. Jo. Co to máš na tváři? Prosím vás, to je právě z toho dnešního natáčení. Víckrát to už asi nečti. OK. Tak, tyhle žváky z auta jsou nejlepší, na to žádný jiný nemají. Děkuju. Lítáme v depresích, klasika, venku hnusně. Venku je hnusně, proto jsem se dneska rozhodla, že půjdu uklízet se svým dítětem jeho pokoj, protože ho má hrozně zabordelaný. A tak. Akorát jsem dokoukala živáky, jak si dělala ze zahrady. To jsem ráda, že si takhle ty živáky pouštíte zpětně. Já se teda občas divím, že si je pouštíte zpětně, tyhle moje žvásty. Ale je pravda, že na těch číslech, teda tak já si koukám, že na moje živáky se prostě kouká třeba 100 000 lidí. To blází. Jinak doufám, že jste viděli novej na výletě s mámou, kde jsme vzali i babičku, což jsem vlastně ráda, že to vyšlo včera, když má dneska ty narozeniny. A šli jsme se podívat na hřbitov, kde budeme všichni pochovaný. Takže já myslím, že na depresi je to úplně to nejlepší, puste si ho. Takže to je krásný, babičce přejeme všechno nejlepší. To jsem čekala, to taky už víckrát nebudeme číst. Já jsem úplně hotová, chodím trénovat jako box k Robertu Rosenbergovi, který má ty vole, nevím jak se to jmenuje, na Koněvce svůj boxérnu, je to úplně super. Fakt jako za hodinu jste úplně vyšťavený, spocený a je to pro mě úplně ideální. Jak se máš, dneska je pro nějaký divný den? Já dneska právě jak od rána jako něco dělám, tak je to lepší, než kdybych nedělala nic, takže zatím na to dneska nemyslím. Je to super. Bude ještě někdy vaření s Leo? Určitě. No tak určitě. Možná dneska by mělo být vařený, co když je takhle hnusně. Jo, jestli budeš mít uklid dětskýho pokoje. Ne, kdybyste viděli Krišpínův pokoj, tak teprve já dostanu depresi, až to tam uvidím, jak to tam vypadá, protože ten tam má příšerný bordel. Takže uklid dětskýho pokoje teda opravdu točit nebudu. Možná u mě bych to mohla natočit, když to má nějaký hrozný bordel. Moje děti jsou hrozný bordeláři, asi to mají po mně, takže jim to ani nemůžu vyčítat. Odkud máš to tričko? Protože nás tady z HM-ka, proč si mě na něj ptáte, nebo ze Zary, já nevím, mám už z loňska, je už sepraný, hnusný, ani nevím, proč jsem se ho dneska oblíkala. Jak se staráš o řasy, aby drželi a hned tak rychle nevypadaly? Je pravda, že já chodím k parče, chodím asi co 10 dnů, protože já nesnáším, když mám vypadanou jednu, dvě. A ona mi taky hrozně nadává, protože já to fakt odličuju, jako kdybych ty řasy neměla. Takže mě se na péči neptejte. Ale je prostě, jako co je důležitý za mě, je prostě to každý večer odlíčit. A já si i malou řasenkou, jo, takže já nejsem na tohle dobrý případ. Kolik stojí trénink boxu? Já myslím, že 400. Co ještě pěstuješ na zahradě? Rajčata, cukety, lilek, bylinky a to je všechno, jahody, třešně, angereš, tribí, smaliny, ostružené borůvky, salát, řeřichu, řetkvičku, hrášek. Co budeš dávat babičce k nároskám? Babičce dám k nároskám nějaký zážitek. Mám pro ní takový jako serpetičky, co si přála, ale hlavní věc bude zážitek, který určitě uvidíte pak někdy ve storičku. My tě sledujeme v práci s dětmi právě. Zdravíme a asi máš příjemný hlas, jelikož se ani nehnou. V
práci a s dětma, jo? Nebo jako ve školce. Asi školka nějaká. Místo odpolední procházky si pustíme Hanichou. Tak to bych dneska neměla mluvit s prostě milé děti. A kolik stál botox, na kterým jste dneska byli s mámou? Já, máma na žádném nebyla. Máma byla na konzultaci. A jelikož já mám spolupráci s Asklepionem, tak botox neplatím, ale oni mají všechny na stránkách, já chodím v paní primářce, takže to já doporučuju. A my jsme jenom dopíchávali jako asi 3 takové tečky, které mě tam vadily. A nevím, to si, já myslím, že to platí nějak od miligramu, kolik vám tam dávají do toho těla, nejspíš. Paní, která to pouští dětem, tady píše, že pracuje s postiženými dětmi. Aha. Tak. Kam pojedeš na dovolenou? Tak zítra letím do Milána, jako asi každý na Instagramu, na 2 dny. A, takže to je asi to nejbližší výlet, který mám před sebou. A pak letím 19. letím do Hoseguru na týden bez dětí surfovat. A pak se mi dost kryjou děti v létě. V podstatě spolu moc nebudou, z čehož já jsem hrozně smutná. Protože prostě tatínkové si to naordinovali tak, jak oni to chtějí, aniž by se mě ptali. Takže já vždycky budu mít nějaký dítě v létě, a takže budeme jít na dovolený zvlášť, ale určitě s nima někam pojedu, s každým. A pak na konci srpna pojedem dohromady, všichni 3. Co jsi měla dneska na oběd? Ty vole, nic právě, mám strašný hlad, to je brutální. Ne, počkejte, já jsem si udělala. Sobě nebo Krišpínovi? Dělala jsem krutí maso. Jsem příšerná. Ale třeba včera večer jsem sežrala v noci celou Häagen-Dazsku. Takže ani řasy nedělám dobře, ani jídlo nedělám dobře. Hodně se hejbu. To máš svoje zuby, nebo jsi se nechala někdy dělat? Kde a cena? Svoje. Chci se zeptat mamky a taťky. Držíš nějakou dietu? Dietu žádnou... Nemám krem na ruce. Tam! Dietu žádnou, no tak ježišma, co to je za dotazy, koudelka? Už tady se sedám ty cigára, ty vole, já se z té poseru. Ach jo. Opravdu. Prosím vás, dietu... Nedržím. Bude dneska večer živák, třeba vaření nebo nějaký večerní pokec? Vy teďko máte živák, holky, já nemůžu vysílat 350krát za den. Zítra bude živák z letiště. Doporučuješ nějaký stránky na superšaty za dobrý peníze? Zara, About You, to je asi všechno. Kolik vypiješ denně vody? Ty vole, strašně málo. Teď si právě koukám, že nemám už ani Red Bulla jednoho, takže asi můžu po cestě domů pít, nemám. Kdybyste si mě tady kolik Red Bull, tak fakt hodně, ale vody nic moc. Při tréninkách, i když teďkon, jak mi vyrostla na zahradě máta, tady dopijím nějaký starý Red Bulli. Pardon. Tak jsem začala hodně pít vodu s mátou a citronem, to mi chutná. Ale samotná voda mě chutná jedině, když je fakt vychlazená v podstatě v nějaký hospodě s ledem a citronem, což asi doma neudělám. Hele, že tvůj hlas má fakt nějakou sílu. Náš syn mentální retardace sedí, poslouchá a ani nedutá. Tak to je hezký, já nevím, co bych dětem řekla, aby je to potěšilo. Tak možná, jestli baví tohle, že takhle. A to mně přijde, že já nemám moc uklidňující hlas. Tak to mě udělá radost, děkuju. V kolik letíš zítra? Kdo píše? Mánek. Jo, čau. Prosím tě, letím v 17:30. Tak, kam teď jdeš? Teď jedu domů, protože Mia je u tatínka a Krišpín simuluje, že ho bolí noha a že nemůže na trénink. Fotbalové, takže se pokusím ještě nějak znásilnit, aby na něj šel a zkusím to s ním, jo, když ono prší, tak to určitě nepůjde. Takže jedu domů, uklízet s Krišpínem ten pokoj, večer přijede Mudr a pustíme se si nějaký film. Jo, včera jsem si koukala na Netflixu na film Neviditelný, brutální. Já fakt nesnáším horory a to je takovej ten, jako, že se nestane vůbec vlastně nic moc, je to celý docela i sci-fi. Ale jsou tam takový ty záběry, kde se vůbec nic neděje. A já jsem to nějak, před koncem jsem to stopla, šla jsem si dolů pro pití a vyběhl pes od Krišpína z pokoje a já jsem se až dostanu infarkt. Tak to je takový tip na dnešní tady pochcaný, asi ne, propršený, já bych si opět klepou ruce z toho boxu, propršený odpoledne.
Jednou jste říkala, že nepijete kávu, a pak jindy říkáte, že kávu pijete každý den, tak jak to je? No, bude to, jak mám náladu. Dneska jsem třeba měla 4 kafe. Kdo řídí? Já, jsem mají nový auto. Necháš si zase prodloužit vlasy? Jestli kouříš nebo ne? Pepino kouří, já ne. Co to tetování od Kajry bude? Bude. Až bude správná konstelace hvězd. A já jsem jeden termín měla u Kajry, jsem bohužel musela zrušit, jsem měla nemocný děti, ale určitě bych ho chtěla nějaký. Dokdy jsi používala kočárek na Miu? Mám ještě furt kočárek doma, protože na každý dovolený ten kočárek kupuju, nebo si ho tam půjčuju. A posledně ještě loni, ale letos už jako určitě kočárek nebudu potřebovat. A my jsou 4, takže do 2-3 let. Že máš ty zuby fakt krásný. Díky, taky furt bělým. Že popojíždíš v koloně. Tady úplně zasraný, celý Holešovice jsou úplně zasraný. Co máš za auto? DS7. Je to elektromobil, protože já jsem jako ekoholka. Mám vybitou baterku, protože mi došla, takže je to hybrid. Teď jedu na benzín, ale ono zároveň, když brzdím, tak se to dobíjí. Skvělý auto, já ho miluju. Piješ alkohol? Ne. Čím bělíš ty zuby? Mám tam třeba teď, tenhle měsíc jsem ukazovala asi 4 přípravky na bělení zubů. Teď naposledy to bylo Hello Coco. A to jsem zkoušela zatím 2x, takže ještě uvidíme. Jinak Crest používám zubní pasty, jako za ty nedám ruku, za ty dám ruku do ohně. Ty jsou ale fakt takový jako že chemka, určitě ne pro mladší lidi. Nevím, prostě jsi takhle hezká. Směju si tomu, proč mám u tebe v kabelce cigarety vždycky. Ano. A taky ne. Taky jsem si koupila zubní pastu Crest a Neviditelný je super. Tady, fakt se jmenuje Neviditelný ten film? Neviditelný, no. Uh-huh. Čumíš, že si pamatuju název filmu, uh-huh. No. Tvoje oblíbená značka oblečení? Zara. Chodíš kvůli bělení k hygienistce? Jako na hygienu se nechodí kvůli bělení, nebo já se to nenechávám bělit na dentální hygieně, ale nechám jako na dentální hygienu chodím, protože by tam měl chodit každý, si myslím. My chceme večer živák, máme blbou náladu a ty nám ji vždycky zvedneš. Holky, teď ho máte. Já bych taky večer potřebovala třeba se věnovat. No, čemu? Třeba tomu uklid do toho pokoje, pak taky doktorovi a tak. Jak se máš? Skvěle. Jestli z Crestu spíš pásky nebo zubní pasty? Zubní pasty. Jaký to bylo, když se moderovala MMA v Opavě? Ježišmarja, to je strašně dávno a to mě vlastně mrzí, že jsem to, bych to nemoderovala třeba teď, když tomu boxu už víc rozumím, předtím jsem tomu fakt nerozuměla, takže vlastně vůbec asi mě zaplatili, proto jsem tam byla. Jinak nevidím jako důvod a byla jsem asi v tu dobu ta rebelka, takže jim to přišlo dobrý, ale jsem vlastně vůbec nevěděla, o čem mluvím, takže říkala jsem tam vůbec něco. Užívala jsi si těhotenství? Hele, asi jo, protože mě nebylo nikdy špatně. A mohla jsem jíst, co jsem chtěla. Jediný, že jsem nemohla kouřit. Ale jinak jako já jsem si nikdy ani jako nepřišla nějak super hnusná. Takže jako jo, jako v pohodě. Potom těhotenství jsem se necítila dobře, jako potom porodu. Jako ta voda ve mně zalitá, když jsem tam neměla to břicho, teda to dítě, to břicho takový velký odporný, pigmentový fleky. To jsem se fakt jako fotky, druhý den v porodnici nic moc. Ale odešla jsem sama z porodního sálu normálně po sobě, sice jsem humdlela, ale řekla jsem, že to chci zvládnout. Jak bylo na peckách? Slupíš. Umíš odpočívat? Jsi pořád v jednom kole. Já jsem hyperaktivní ADHD. Ještě zase někdo řekl, že ta diagnoza úplně není správně. Prostě jsem, mám hodně energie. Odpočívat mě to fakt to nebaví. Ale jsou i dny, kdy si třeba jako celý den čumím na Netflix. Máš nějaký tip, jak nemít hodně zalehlý uši v letadle? Jo. Já mám tip na všechno. Přemek, podlaha, Ala Agáta. Když jsem byla menší,
A lítala jsem sama za tátou do Španělska, když jsem byla asi 13, tak jsem vždycky dostala takovou cedulku a měla jsem tu asistenci, že mě tam odvedla paní z letiště, pak zase mě tam čekala u letadla nějaká paní a předala mě tátovi. Takže když jste byli takovýhle dítě samotný v letadle, tak jste si mohli dost vymýšlet. A já jsem říkala, že mě byly uši a ty... Letušky, jsem dementní. Mi dali horký kapesníky, ty zalili vodou do kelímku, takhle mi to dali na uši a fakt mě ty uši nebolely. A nebo si dejte bonbon. A seděla jsem takhle s kelímkem, bylo to super, nevím, čemu se sněješ, to je super typ. No ty představě. Já se teď těším, jak do Milána všichni pojedeme takhle s těma kelímkama. Právě. Kdy bude svatba s doktorem? Dobrý den, máte hezký počasí? Nádherný, chči je. Tak, já chci živák v pátek večer. Chtěla bys ještě někdy znovu dítě? Si jo. Jakou používáš vlasovou kosmetiku? Teď používám Hair Past. Protože jak jsme sundali ty vlasy, tak jsem pak zjistila, že jich nemám tolik, jak kolik jsem si myslela, že mám s těma napletenýma. Teď už mám zase napletený. Ale používám ty vitamíny vodní, používám šampóny a na styling používám Maracoil. Já tě viděla na koncertě Leoše Mareše. Co budeš dneska vařit na večer? Doktorovi jsem řekla, ať si někde jídlo koupím. Přiveze si ho v krabičce, protože mě nebaví furt vařit. A Krešpín má naloženou panenku, kterou mu jenom hodím na grill. Nějaká rada, co se týká porodu, jak mít po porodu plochý břicho? Samozřejmě, Přemek porodla Agáta na to má radu. A to mě naučila moje máma. Hned po porodu, ona vlastně u prvního porodu se mnou byla. Byla tam máma i Mirek. A v podstatě, jak jsem dorodila, tak mi smotala ručník. Potom jsem porodila placentu, jo, takovéhle věci, tu jsme nesežrali, když jsme bio, jako magoři. Tak jsem si na ten ručník musela lehnout, dát si to fakt pod břicho, ten surolovaný ručník, aby se mi to vlastně vrátilo, ta děloha a všechno do původního stavu. Pardon. Strašně to bolelo. Ale myslím si, že díky tomu nemám to povolený břicho, no. Protože když vidím občas jako kámošky, nechci říkat, že mám jenom jednu, jo, Elinu, který mají to břicho povolenější. Tak je to tím, si myslím, že si nedali ten ruční přímo pod břicho. Teď už nebudu mít asi ani tu jednu kámošku. To nevadí. A pak druhý den jsem netkáčela na si stahovací kalhotky. Ten pás teda jenom, protože nebudem říkat, tady může se koukat nějaký muž a dokonce to drží pepíno, aby se nám tady nepoblil u toho. Takže stahovací pás jenom na to, aby se nám to vrátilo zpátky všechno tam, kde by to být mělo. Obě děti si rodila přirozeně teda, jo? Hej. Obě dvě děti jsem rodila přirozeně, u Krišpína jsem měla epidurál, oba dva porody jsem měla vyvolávaný, ne protože bych si řekla, a dneska se mi líbí 11. Ale bylo to tím, že můj doktor odjížděl, já jsem nechtěla rodit s jiným doktorem, takže jsem měla vyvolávaný, což znamená, že tu bolest máte další a je to všechno příšernější a jste vlastně v nemocnici, takže Krišpína jsem rodila 14 hodin a Miu 12. A u Krišpína jsem měla epidurál a u Miu, když, neříkala jsem to už stokrát, a u Miu, když mi ho šli píchnout, asi po 10 hodinách doktor řekl, že to prostě jakože potřebuji si odpočinout, tak mi ho píchli a já v tu chvíli, kdy tam byl ten anesteziolog, já říkám, pane doktore, já bych asi radši, aby tady byl můj porodník, protože já rodím. A oni, ne, prosím vás, to ještě nemůžete rodit, nebyla jste otevřená. No a v tu chvíli přiběhl můj doktor a já jsem prodělala Miu, takže bez epiduralu. Prosím tě, teď vysíláš s filtrem, nebo máš tak hezky namalovaný oči? Samozřejmě s filtrem, jdu s fitka, kdybyste mě viděli bez filtru, tak vám je fakt zle. Hezký tetování. Včera skoro nemluvíš a dneska nezavřeš pusu. Co jo, taky si přijdu dneska jak to. To je potom boxu, mě to fakt jako hrozně nabíjí ten sport. Já jsem včera měla, byla jsem smutná, měla jsem splín, dneska ho nemám. Jak ses dostala na pódium, když měl Leoš koncert? Já jsem tam vůbec nechtěla. Já jsem si šla natočit storíčko, tak jsem chtěla jít jako dopředu, aby si natočila Leoš, ale už mě viděl, vytáhl mě za ruku na pódium. A vážně, to poslední, co chcete, když jste nalíčená, takže se líčíte v taxiku po cestě na koncert, jenomže si uděláte řasenku. Předtím vylezete půl hodiny předtím z bazénu, tak to poslední, co chcete, jít na pódium. A co to stalo mě? Užíváš nějaký kolagen? Ne. Proč jsi tak pokreslená, prosím tě, tady máme několikrát se opakuje, někdo přišel až teď. Prosím vás, já jsem točila reels na nový oblečení,
na cvičení, který jsem navrhla ve spolupráci s jednou značkou, kterou vám to tady všechno oznámíme, zhruba maximálně do 3 dnů. A chtěla jsem vypadat tak jako ostře, tak proto. Ne, že bych jako, že mě tak seda ta zácpa, že bych si to udělala, abych tady všechno nasrala. Kolik máme lidí? 1400. Zase tolik, takže nebudu moc koušet, skončit ani nebudu moc kouřit. Co jsem to řekla? Jestli bude vaření s Monikou Absolonovou. Jenom s Monikou Babišovou. Se všema Monikama. Kde máš děti? Krišpíně doma a my je u táty. Taky jsem tě viděla na koncertě Leoše Mareše, moc ti to slušelo. Naživo vypadáš moc dobře, ještě hezčí než na Instagramu. Holky, to jste milý, ale jako říkám to spousta lidí, ale já vždycky se jich tam myslím třeba nepotřebuji půjčit prachy, nebo tak, ale děkuju. Tak, tady se to opakuje. Tak učíme. Opakuje. Jestli jsi byla spokojená s tatérem, co ti dělal tu ruku. No tak stejně teď, už bych si myslím udělala, že jo, ale jo, mi se to líbí takérka. Jestli ti někdy já kecám do výběru chlapů. No, tak to je úplně zbytečný. V tom případě, viď, Pepe? Jo. Nemáš si za co stydět, nemusíš se ani malovat. Protože mi většinou vidíte s filtrem. Já tu realitu znám. Jsem se podívala do zrcátka. Že si máš klidně zapálit. Že v tomhle autě nesmím kouřit a hlavně, co? Já nekouřím. Který CBD kroužky jsou nejlepší? Mně nejvíc chutná medvídci a pak mi chutná ty proužky, ty kumínový skladem. Nejméně mi chutná modrobílý a víc mi chutná asi červenobílý melounový. Jinak Slavojko, to ještě platí? Platí poslední do zejtřka. Do zejtřka máte no. Ještě těch 40, 20% slepů. Jo. Agáta 20. Jo. Já tady zpadnu. Hapala. CBD way. Takže. Dneska bych nechtěla jít kam do města. Opakuje všechno. No tak nic, já vám děkuji všem. Nebuďte smutný, pusťte si nějaký film, kdo nemá děti, a kdo nemusí být v práci, tak ať se pustí film, kdo má děti. A nemůže si pustit film, tak vypušte na chvilku telefon a odpočívejte. A ten, kdo je smutný, protože nemá kluka, nebuďte s klukem, jste taky byli smutný. A ten, kdo je šťastný, tak tomu to přejem. To bylo hezký, ne? Mhm.